Dobrý den, dáme se do řešení příkladů na kvadratické funkce. Jdeme k prvnímu příkladu. Máme načrtnout funkci nebo graf funkce, která je daná předpisem. Tady máme předpis funkce. A máme určit definiční obor, obor hodnot, kde je funkce rostoucí, kde je klesající, průsečíky se souřadnými osami, souřadnice vrcholu a zjistit, kdy nabývá extrému ta funkce. Tak se do toho dáme. Tak nejdřív si určíme průsečík s osou y. Na začátku je dobrý určit si všechny důležité body té paraboly, což jsou průsečíky se souřadnými osami a vrchol. Takže průsečík s osou y, 0 a minus 3. Průsečík s osou x vypočítáme tak, že za y dosadíme 0, takže budeme řešit kvadratickou rovnici x na druhou plus 3x, pardon, plus 2x minus 3 rovná se 0. Větovými vzorci určíme kořeny, x1 je 1 a x2 je minus 3. Takže první průsečík má souřadnice 1 a 0 a druhý průsečík má souřadnice 3 a 0. Tak, můžeme začít načrtávat graf funkce. Já si tady načrtnu soustavu souřadnic, osa x a osa y. Průsečík s osou y, 0 a minus 3. Průsečíky s osou x, 1 a 0. A tadyhle. Minus 3 a 0, tadyhle máme minus 3. Minus 3. Tak, víme, že parabola se bude usmívat, bude konvexní a určíme ještě vrchol. Víme, že vrchol paraboly, xová souřadnice, je přesně mezi v poloviční vzdálenosti mezi průsečíky. Takže minus 1 a y-ovou souřadnici vrcholu si dopočítáme tak, že si dopočítáme funkční hodnotu v bodě minus 1. Dosadíme do zadání funkce minus 1 na druhou plus 2x minus 1 minus 3 vyjde nám minus 4. Takže vrchol je minus 1 minus 4. Nanesu si do soustavy souřadnic. Minus 1, minus 4, tady bude vrchol a spojíme. A dostaneme graf funkce y, nebo náčrtek grafu funkce. Y rovná se x na druhou plus 2x minus 3. Tak, dál máme určit definiční obor funkce. Definiční obor u kvadratické funkce jsou všechna reálná čísla. Každé číslo můžeme umocnit na druhou, přitisknout mu dvojnásobek, odečíst trojku, není žádný problém. Určíme obor hodnot. Obor hodnot určujeme na ose y a já si obtáhnu tu část osy y, podél které mám tu funkci. A vidím, že ta funkce, neboli obor hodnot, píšu HF, je interval od minus 4 do nekonečna. Dál máme určit intervaly, na kterých je ta funkce rostoucí a klesající. Takže podíváme se a vidíme, že funkce začíná růst v tomto bodě. To je pro x minus 1 a roste pro všechna x, která jdou až do nekonečna. Takže funkce rostoucí pro x intervalu minus 1 až nekonečno. A klesající funkce, zase funkce klesá tady, takže klesající pro x intervalu minus nekonečno až minus 1. Tak máme určit, kde funkce nabývá extrému. Extrém je maximum anebo minimum, maximální nebo minimální hodnota. Tady vidíme, že minimální hodnoty nabývá ta funkce tady,
ta hodnota je minus 4, ale my máme určit bod x, kde nabývá minimální hodnoty. Takže minimum pro x rovno minus 1. Maximum tato funkce nemá. A nakonec máme zjistit, jestli dané body a a b leží na grafu funkce. To udělám tak, že do funkčního předpisu dosadím souřadnice bodu a, takže ačko píšu 7 se má rovnat 6 na druhou plus 2 krát 6 minus 3 a už vidím na první pohled, že tato rovnost neplatí, takže bod a neleží na grafu funkce a to samé pro bod b, takže dosadím si 15 se má rovnat minus 3 to celé na druhou plus 2 krát minus 3 minus 3, což je 9 minus 6 minus 3. Tato rovnost platí, takže bod B na tom grafu leží. Tak přejdeme k dalšímu příkladu. Ten bude kratší. Máme zase narýsovat nebo načrtnout graf kvadratické funkce. Předpis je ale v daleko jednodušším tvaru pro to načrtávání a práci s tou funkcí. Tak, já vidím už rovnou tady, když si napíšu, nebo chtěla bych zjistit průsečíky s osou x. To znamená, že za y dosadím 0, 0 je minus x minus 2 krát x plus 2. Neboli řešení této kvadratické rovnice jsou nulové body, takže plus 2 a minus 2. Takže dostali jsme průsečík s osou x první, který má souřadnice 2 a 0, a druhý průsečík má souřadnice minus 2 a 0. Tak jednoduše vypočítám souřadnice vrcholu, protože, nebo já si ještě můžu namalovat, do soustavy souřadnic zanášet si ty důležité body, takže minus 2 a 2 jsou průsečíky s osou x. Tady jasně vidím, že vrchol, xová souřadnice vrcholu bude mít xovou souřadnici 0 a yovou souřadnici si dopočítám. Takže funkční hodnota v bodě 0 rovná se minus 2 krát 2, což se rovná 4. Funkční hodnota je 4, takže to je yová souřadnice vrcholu. Vidíme rovnou, že tento bod je také průsečíkem s osou y, protože ten vrchol leží na ose y, takže já už si namaluju parabolu. A teďka vidím, vyšlo mi to dobře, parabola má být konkávní, má se mračit, takže máme graf naší funkce. Máme určit definiční obor. Definiční obor jsou všechna reálná čísla. Obor hodnot, zase označím si tu část osy y, podél kterou mám tu parabolu a vidím, že oborem hodnot jsou čísla od minus nekonečná do 4. Kde nám funkce roste a kde nám klesá, tak vidíme, že rostoucí funkce je tady, ta parabola roste, takže rostoucí pro x intervalu minus nekonečno až 0 a klesající pro x intervalu tady nám klesá 0 nekonečno. Takže máme asi všechno vyřešené. Ještě bychom mohli tadyhle si určit extrém té funkce. Ta funkce má maximum pro x rovno 0. Tady ta maximální hodnota je 4. A přejdeme na další příklad. Tak v tomto příkladu máme předpisy funkce a my máme zjistit, kterému z těch předpisů odpovídá náš graf.
Takže podíváme se. Vidím, že průsečík s osou Y je minus 2. To znamená, já si vyškrtám všechny funkční předpisy, které tomuto neodpovídají. Takže tady je plus 2, tady je plus 2, tady je plus 2 a zbytek je minus 2, takže odpovídá to naší funkci. A podívám se z těch dvou předpisů na koeficient a. Tady vidím, že a je kladné, tudíž ta funkce je konvexní, směje se nám, ta parabola je otočená nahoru. Takže vidím, že toto je předpis té naší funkce. Abychom tomu věřili zcela, bylo by možné dosadit si nějaké x a dopočítat funkční hodnoty, třeba dosadit si 4 a měla by nám být minus 2. Můžete si zkusit. Jdeme na další. Tady zase máme 6 grafů a máme funkční předpis a máme zjistit, který z těchto grafů odpovídá tomuto funkčnímu předpisu. Takže zase budeme postupovat podle koeficientů. Koeficient c je minus 2. Takže parabola protíná osu y v minus 2. Takže kde tomu tak není, tak ty grafy si škrtnu. Tak. Dál vidím, že Ačko je záporný. Ačko je minus 1. To znamená, že ta parabola musí být konkávní neboli se mračit. Takže u kterých parabol tomu tak není, tak si je zase škrtnu. Tak a zbyly nám tady dvě, u kterých se musíme rozhodnout, která z těchto parabol odpovídá našemu předpisu. Tak můžeme si zkusit třeba podle vrcholu. Vidíme, že tady ta parabola má vrchol v bodě 1 a minus 1 a tato parabola má vrchol v bodě minus 1, minus 1. Použijeme-li vzoreček třeba, můžeme použít vzoreček na vrcholi paraboly, který je minus b lomeno 2a a y-ová souřadnice c minus b na druhou lomeno 4a. Dosadíme-li si koeficienty podle této rovnice, vyjde nám, že vrchol paraboly naší má být 1 a minus 1. To znamená, že 1 a minus 1, to znamená, že tato parabola odpovídá našemu předpisu. Tak, jdeme na další příklad. Zase máme předpis funkcí. Jeden předpis funkce a máme zase 6 různých grafů. Takže podíváme se, průsečík s osou y má být plus 2, kde tomu tak není, tak ty grafy si škrtneme. Dál vidím, že ta parabola je konvexní, je otočená směrem nahoru, směje se, takže ty, kde tomu tak není, tak ty si škrtnu. Tak a zbyly nám tady dva grafy. A teďka já vidím, že koeficient a je 0,5, 1/2. To znamená, že to Ačko je číslo menší než 1, ale kladné. To znamená, že ta parabola je široká. Takže asi tomu zřejmě bude odpovídat tenhle graf. Přesvědčit bychom se mohli tak, že bychom zase některé body z toho grafu, které jsou plně čitelné, mohli dosadit do zadání.